Vážení a milí posluchači, ještě jednou vám přeji dnes pěkný a příjemný podvečer ze studia Berlín a vítám vás při poslechu pořadu, jehož hostem je pan europoslanec doktor Ivan David. Pane Davide, vítejte ve vysílání a děkuji, že jste si udělal na nás čas. Děkuji za pozvání. Tak, než se dostaneme k dnešnímu povídání, tak já jen upřesním posluchačům telefonní číslo do studia 734 807 379. V první části pořadu posílejte SMS dotazy a v druhé části pořadu po 15-minutové přestávce se potom budeme těšit i na vaše telefonické dotazy. Tak, pane doktore, vy jste byl podruhé zvolen jako europoslanec za SPD do Evropského parlamentu. Nyní by tam, alespoň podle mediálních zpráv, měla být už trošičku jasnější ta situace vzniku nových frakcí, zániku frakcí starých. K tomu by se dostaneme. Ale já bych chtěl začít přímo vámi, co se pro vás změnilo teďkon v tom druhém funkčním období a jestli řekněte taky našim posluchačům, jestli jste se dostal do nějakých výborů nebo jestli máte nějaké, řekněme, funkce na úrovni tedy toho Evropského parlamentu. Takže já zdravím, já bych chtěl říci, že jsem tedy ve frakci Evropa suverénních národů. Je to nová frakce, ta frakce Identita a demokracie zanikla, ačkoliv jsme asi 3 týdny předtím, možná ani ne, měli schůzku v Bruselu, kde jsme se domlouvali na pokračování této frakce. Dokonce to vypadalo, že budeme mít až 11 národních delegací a další delegace projevovaly zájem. Do toho samozřejmě vneslo nový prvek vlastně Viktor Orbán, který má tuším 11 nebo 12 poslanců Evropského parlamentu, čili to je docela významná národní delegace a současně jaksi na naléhání Marine Le Pen jaksi nebyli do té frakce přijati poslanci za Alternativu pro Německo. Potom se domluvil pan bývalý předseda vlády Babiš s Orbánem, že tedy vytvoří frakci novou, vytvoří takové krystalizační jádro, ale měli jenom 4 frakce z minimálně těch 7 potřebných, tak se spojili s tím zbytkem frakce Identita a demokracie. Aha. No a vytvořili novou frakci, jak je celkem všeobecně známo. Takže já jsem se tedy tím pádem ocitl mimo tu frakci nebo SPD, protože prostě Babiš má více poslanců a trval na tom, abychom v té frakci nebyli, takže tím pádem vlastně jsme se ocitli mimo tu frakci, ale už v té době bylo zřejmé, že se ta situace tímto způsobem vyvine, takže jsme vedli předběžná jednání s dalšími poslanci Evropského parlamentu, zejména tedy z frakce Alternativa pro Německo a byla vytvořena tedy ta nová frakce, jak jsem o tom hovořil. Máme tam zatím 8 delegací, ale předpokládá se, že ještě 1, možná 2 přibudou.
Máme 25 poslanců, ten minimální počet je 23. Pravděpodobně budeme mít 28 nebo 29 poslanců. Čili budeme nejmenší frakcí. Další zajímavostí je, že z těch poslanců v této frakci, z těch 25, pouze 4 byli znovu zvoleni, ostatní jsou zvoleni poprvé. Aha. A to jak ve frakci Alternativa pro Německo, tak i z těch ostatních národních delegací. Tato frakce má svůj program, ten program byl vytvořen z iniciativy zejména tedy bulharských poslanců a já jsem byl tím návrhem nadšen, protože je naprosto bez kompromisu. Samozřejmě pokud se dá dohromady několik národních delegací a i ty strany, které mají k sobě relativně blízko politicky, tak přeci jen mají odlišný pohled na některé důležité otázky, tak ten program se je nutno, aby ten program se vyhýbal některým ožehavým otázkám. V tomto případě jsme se tomu v podstatě vyhnuli, protože ten program je, myslím, od začátku až do konce pro nás plně akceptovatelný. Nemuseli jsme nic namítat, nebyly tam prakticky žádné konflikty a podobně se k tomu staví i poslanci z těch ostatních národních delegací. Takže já to vnímám tak, že se vlastně jedná o frakci, která je složena až na Alternativu pro Německo a na nás v podstatě z politických subjektů, které se nově dostaly do Evropského parlamentu, a to prostě proto, že o suverenitu jednotlivých národů, to znamená jaksi nezávislost na rozhodování Bruselu v závorce Berlína a Washingtonu, ano, jaksi není už takový zájem, když to řeknu hodně eufemisticky, a je snaha hledat alternativy. Pane doktore, já mám dotaz k té vaší frakci Evropa suverénních národů. Jaká politická strana, nebo kdo je tam vlastně v tom vedení té delegace? Ve vedení delegace v čele je tedy poslanec za Alternativu pro Německo. Ve vedení je poslanec Uhlík za politické hnutí Republika Slovenské. A dále je tam poslankyně z Maďarska. A toho čtvrtého teď si nevybavuje, myslím, že je to taky německý poslanec. Vy jste, ne, pane... pardon, ten čtvrtý je poslanec Polska. Aha, výborně. Takže je to tam, pardon, pěkně prostřídáno. Pane doktore, co se pro vás změnilo teď? Co je pro vás jiné? Protože já jsem poslouchal jeden váš rozhovor a vy jste v něm říkal, že tím, že jste byl za SPD zvolen vlastně jako jediný europoslanec, tak vám tím přibylo tedy více práce a nebude, máte to tam teďkon tedy trošku těžší. Jak to teďkon, jak byste to teďkon zhodnotil? No tak v podstatě k žádné změně nedošlo, protože spolupráce s panem generálem Blažkem od začátku vázla a velmi brzo se stala jaksi nemožnou, aha, protože s ním byla velmi těžká komunikace, nebo jasné, co je vlastně jeho prioritou. Takže v podstatě jsem tam byl sám a posledního asi 3/4 roku, kdy jsme byli nuceni pana generála vyloučit z frakce Identita a demokracie, prostě proto, že prostě kandidoval za jiný politický subjekt a dlouhodobě tedy nespolupracoval
nebudu zabíhat do podrobností, tak jsem tam byl tedy samozřejmě úplně sám. Je to nepříjemné prostě proto, že já bych rád měl co nejširší záběr, případně ve spolupráci s dalším poslancem, protože jako jednotlivec samozřejmě ani zdaleka nemohu sledovat, co všechno se děje v Evropském parlamentu, případně v dalších orgánech Evropské unie. Takže jsem schopen sledovat zemědělský výbor a samozřejmě takové ty klíčové otázky, o kterých se hodně hovoří a na které narážíme, ať už se o to aktivně zajímáme nebo ne. Takže o řadě věcí se dozvím vlastně až nedlouho předtím, než se o nich hlasuje, prostě protože nejsem schopen prostě toho tolik pojmout. Ty národní delegace, které jsou vícečlenné, tak si tu práci mohou rozdělit, aspoň třeba na několik úseků, že někdo se zabývá zemědělstvím, někdo průmyslem, někdo dopravou, někdo lidskoprávními otázkami a právními otázkami Evropské unie, někdo digitalizací a podobně. Takže tohle prostě nepřichází v úvahu a já se musím spoléhat na pomoc asistenta a případně tedy komunikovat s poslanci z dalších národních delegací. Takže prostě v některých otázkách, které jsou velmi specifické, tak je velmi těžké najít rychle nějakého odborníka, který tu záležitosti posoudí. Jako příklad bych uvedl třeba obchody na burzách, což je hodně speciální záležitost a tam prostě nerozumím ani té terminologii, natož abych byl schopen nějak odhadnout důsledky těch jednotlivých návrhů. Takže na tom jsem prostě odkázán na to, že se podívám, kdo třeba z německé delegace se tím zabývá, protože i v té frakci Identita a demokracie jsem zjistil, že mám názorově nejblíž vlastně k německým a rakouským poslancům. Pane doktore, vy jste byl v zemědělském výboru v tom minulém vašem období a zůstáváte tady u tohohle z toho tématu, respektive jste v tom výboru opět znovu, nebo je to jinak? Ano, já jsem byl koordinátor za frakci Identita a demokracie ve výboru pro zemědělství, to znamená, že jsem tam zastupoval pět členů této frakce ve výboru. No a nyní jsem tedy koordinátor za tu novou frakci, kde tedy zastupuji dva poslance. A my jsme se dohodli s tím kolegou z Německa, který měl také zájem být koordinátorem, ale je nově zvoleným poslancem, že si to po polovině funkčního období vyměníme. Takže on se pak stane, já se omlouvám, Nic se neděje. on se pak stane koordinátorem. Kromě toho jsem náhradníkem ve výboru pro životní prostředí, což v Evropském parlamentu je výbor, který je pokládán za nejdůležitější, má nejvíc členů a řekl bych, má kompetence nesmírně široké, které velmi silně zasahují do problematiky zemědělství například. A uvnitř tohoto výboru je vytvořen podvýbor pro veřejné zdraví a tam jsem také náhradníkem. Pane doktore, mám další dotaz a ten je trošku osobnější. Já jsem totiž sledoval a teď to řeknu tak, jak to je, ty příšerné stránky Evropského parlamentu, protože jsou naprosto nepřehledný pro normálního smrtelníka. A našel jsem tam vlastně ty videovýstupy, když jste v plénu hovořil. Oni ty výstupy jsou vždycky dvouminutové. A
Byl byste tak hodný, mohl byste našim posluchačům teďkon trošku přiblížit, jak to vlastně v tom europarlamentu funguje, a to i ve spojitosti jako vůči opozičním poslancům, protože při tom počtu těch europoslanců je jasné, že toho prostoru na to řečení tam moc není. Nicméně já vím, že dříve bývala taková praxe v tom Evropském parlamentu, že opoziční politici nebo poslanci dostávali dvouminutový prostor vždycky v pátek odpoledne, když už tam nikdo nebyl. Tak jestli se od té doby něco změnilo, nebo jak to tam vlastně teď funguje v tomhletom směru? No, já si myslím, že i v minulosti to bylo podobné, aspoň v nedávné minulosti, a to tak, že takzvaná konference předsedů, nebo oni si říkají konference prezidentů, tak ta rozhodne o tom, jestli k danému bodu, který se má projednávat a o kterém se bude hlasovat, buď to ten týden nebo v následujícím období, kdy se hlasuje v plénu, tak oni rozhodnou, jestli teda bude připuštěna diskuze nebo nebude připuštěna diskuze. Takže k některým bodům vůbec není připuštěna diskuze. Aha. Pokud to je menšina bodu. Pokud k ním připuštěna diskuze je, tak je to zařazeno na nějaký den. Začíná to v pondělí odpoledne a večer a pokračuje to až do pátku dopoledne, ale v pátek už se nehlasuje, takže v pátek už tam prakticky nikdo není. A prostě ten prostor, kolik tomu bude věnováno času, ten je určen zase dohodou. A ten čas v počtu minut je rozdělen mezi jednotlivé frakce, včetně nezařazených poslanců, kteří jakoby byli devátou frakcí v tomto případě. A to podle četnosti poslanců v té frakci. Takže ta frakce dostane přidělený počet minut a vedení té frakce rozhodne, kdo z uchazečů o ty minuty jak si dostane příležitost mluvit. Typická doba toho řečnění je jedna minuta. Může to být ale také jenom půl minuty, nebo 1,5 minuty, nebo 2 minuty. A jednou se mi dokonce stalo, že jsem dostal 4,5 minuty, to je naprosto výjimečné. A to proto, že se jednalo o vnitropolitickou záležitost vlastně České republiky, a sice o Andreje Babiše, na kterého útočili poslanci ze strany Lidové, společně tedy s evropskými lidovci. Takže protože o tom skoro nikdo nic nevěděl v té frakci a nebyl o to zájem, tak jsem dostal asi 3/4 toho času, který byl přidělen naší frakci. Jo? Ale to je, říkám, naprosto výjimečný. Typický čas je 1 minuta. Aha. No. Samozřejmě to člověka vede ke kázni, čili má to svůj smysl. Na složité otázky ovšem 1 minuta naprosto nestačí, že to má charakter spíš politických prohlášení, než by se někdo byl schopen jaksi hlouběji ponořit do nějaké věcné problematiky. Takže ta 1 minuta je 10 řádek. Mám to spočítané, že to vychází prostě 10 řádek na 1 minutu a musím to číst určitou rychlostí, protože když to přesáhnu o pár sekund, tak předsedající začne klepat kladívkem a vypne mikrofon. Takže si to člověk musí dobře rozmyslet. Samozřejmě vůči některým poslancům jsou poněkud tolerantnější, pokud se jedná o přetahování času, než o jiné. Říkat si tam samozřejmě můžete naprosto, co chcete. Takže někdy, když to přeženu, tak dochází k hrubým urážkám některých politiků ze strany těch řečníků, nebo velké zpochybňování
smyslu návrhu Evropské komise a podobně. Čili můžete tam říct cokoliv, já tam opakovaně říkám větu, že hlavními hodnotami Evropské unie je lež, pokrytectví a korupce. Aha. Můžete tam říkat cokoliv, protože je jim to úplně jedno, Ano. takže když dokončíte tuto řeč, tak vám řeknou děkujeme, pane poslanče, a nyní bude mluvit a, jo, a jmenou někoho jiného. Takže lidé se diví, když se dívají na tu diskuzi, že tam v plénu nesedí skoro nikdo. Ano. Je to naprosto samozřejmé, protože toho času je tam velmi málo, takže poslanci se věnují něčemu jinému, než aby poslouchali svoje kolegy. A ta vystoupení jsou určena domácímu publiku z těch jednotlivých zemí, ze kterých ti poslanci pocházejí. Rozhodně tam nejde o to, aby někdo někoho o něčem přesvědčil, protože oni mají buď sami jasno, bez uvozovek nebo v uvozovkách, anebo se prostě dohodnou na nějakém stanovisku v rámci té frakce a nějakým způsobem hlasují bez ohledu na to, co kdo říká. Jo, i kdyby měl stokrát pravdu, takže, ale já na tom nevidím zase nic tak špatného, protože je to příležitost, jak domácímu publiku něco sdělit. Ano. Vedle toho je tam příležitost, která se jmenuje Voxbox, které v poslední době využívám hojně, předtím tedy méně, protože jsem o ní ani nevěděl z začátku. A sice, že tam existují tři taková mini studia, kam když se přihlásíte, tak dostanete 1/4 hodiny na to, abyste natočili jakékoliv video. Tam zase si můžete říkat cokoliv chcete. A oni to video natočí, oni samozřejmě nerozumějí tomu, co říkáte, protože jsou většinou Francouzi nebo Belgičané. A když jak si to dokončíte, tak oni vám to video pošlou a můžete ho používat pro jakékoliv účely. No a to video prostě trvá 1/4 hodiny a můžete se tam i poměrně do hloubky věnovat některým otázkám. Jo? A má to tu výhodu, že to je natočeno v autentickém prostředí a velmi profesionálně. Ale můžete si tam i sami natočit, co chcete, samozřejmě. Tak takže to je zhruba tak bych to charakterizoval. To je zajímavá možnost. Já jsem taky nevěděl, že takovýhle možnosti v tom Evropském parlamentu máte. Nicméně já se vrátím zpátky k těm videím z těch výstupů právě v Evropském parlamentu, protože já považuji osobně za velkou škodu, že zůstávají ukryty právě jenom na těch stránkách toho Evropského parlamentu, kde jsou opravdu velice těžce k dohledání, protože tam si musí člověk otevřít váš profil a potom pod takovou malou ikonkou, ani nepopsanou, se teprve otevřou ty odkazy na ty videa. Takže díky tomu já jsem vlastně i se díval na to, jakou problematiku vy jste tam zpracovával a můžu vám teda upřímně říct, že to jsou tak složitý věci, které vy jste v té minutě nebo 2 minutách, podle toho, jak jste tam měl, tak jste dokázal sdělit těm občanům, divákům a posluchačům tak srozumitelně, že to pochopil okamžitě každý. Takže určitě bude stát za to, když ty videa se budou objevovat i na jiných platformách. No, vy jste mě trochu překvapil, protože já jsem ani nevěděl, že se k těm videím lze dostat tímto způsobem. Oh, já se k ním dostávám jinudy, jo, protože je možno se k ním dostat prostě přes jinou cestu v rámci těch stránek Evropského parlamentu, které jsou nesmírně rozsáhlé a orientace v nich je obtížná v některých případech i pro jaksi zkušené
matadory, kteří tam třeba pracují jako asistenti 10 let, tak musí znova hledat tu nebo onu informaci, protože musíte 10krát správně kliknout, abyste se tam dostali. Takže prostě musíte vynechat jaksi desítky chybných možností. Ano. A to nevíte, jestli tam nakonec najdete to, co hledáte. Jo? Takže, Yes. Ano. A ještě bych chtěl říci, že ta videa se po půl roce mažou všechna, Aha. takže, ale zůstává tedy, jaksi, abych tak řekl, stenografický záznam z vystoupení. A takže pokud ta videa chcete zachovat, no tak je potřeba si je prostě uložit. Stáhnout a přehrát na YouTube, aby zůstala zachována. Ono je to tak, že když přijedete do nějaké cizí země, tak vám tam připadá všechno zvláštní a strašně zajímavé. A když v té zemi žijete několik let, tak vám to přestane připadat zvláštní, protože jste si na to zvykli. Jo. Ano. To vy dobře víte. A takže já musím říct, že prostě ze začátku, když jsem byl v Evropském parlamentu, tak jsem tam byl jaksi udiven a často zděšen velmi mnohým a dneska už mě to ani nepřijde, protože vím, že to tak prostě funguje. A musím dávat jako pozor a přemýšlet o tom, jestli kdybych tak nějakou informaci zprostředkoval pro veřejnost, jestli pro ně bude dostatečně jaksi zajímavá a překvapivá, aby si ji všimli. Jo, takže ze začátku jsem byl například kandidátskými projevy kandidátů na předsedu Evropského parlamentu naprosto zděšen, co tam vykládali. A dneska už mě to nepřekvapuje. Jo. To, to, na co jsme v České republice zvyklí, to je prostě slabý odvar toho, co je tam opravdu možné slyšet, protože samozřejmě máme v českém parlamentu hlupáky a fanatiky, ano. Ale myslím si, že jich tam máme v českém parlamentu méně procentuálně, než jich je v Evropském parlamentu. K tomu bych ještě dodal, že u nás se to bere tak, že Evropský parlament je něco víc než národní parlament v tom smyslu, že těch poslanců Evropského parlamentu je jaksi méně. A takže poslanci Českého parlamentu často touží se stát poslanci Evropského parlamentu, ale ve většině zemí Evropské unie je tomu právě naopak. Takže poslanci Evropského parlamentu jsou jakási druhá liga a často kandidují do národních parlamentů a když jsou zvoleni, tak z Evropského parlamentu odcházejí. Což teda u nás je naopak. Tak pro zajímavost. Pane Davide, mám další dotaz a ten už směruju na tu práci těch frakcí. Frakce Evropa suverénních národů, tedy kde hlavní stranu je AFD, jste tam vy za SPD a další strany, a frakce Patrioti pro Evropu, kde tedy figuruje Orbánův Fides, Babišovo ANO, samozřejmě Kikl a jeho strana rakouská. Oni jsou, alespoň to tak spousta lidí vnímá, ty frakce jsou si názorově, řekněme, a hodnotově velice blízké, přesto jsou mezi nima rozdíly. Protože pokud se nemýlím, tak například AFD, tak prostřednictvím svojí místopředsedkyně Beatrix von Storchový se netají tím, že by Evropskou unii v podstatě úplně opustilo. A odůvodňují to tím, že Německo vlastně je největším plátcem do Evropské unie a že ty peníze mizí v nedohlednu. Kdežto Patrioti pro Evropu, ty chtějí zase Unii zanechat, ale chtějí zužovat, chtějí menší parlament, menší komisi a podobně.
Kde jsou ty průsečíky a na jakých úrovních je možná spolupráce, respektive spoluhlasování těchto dvou frakcí? To je moje otázka. No, já si myslím, že o nějaké úzké spolupráci asi nebudeme hovořit. Víme, že asi AFD nebylo příliš potěšeno snahou Marine Le Pen o vyloučení této frakce. Ano. Je zatím především záležitost francouzských prezidentských voleb a potom tradiční rivalita mezi Německem a Francií jako dominantními zeměmi západní Evropy. Takže to bych zatím hledal především. Čili ty důvody, které byly uváděny, podle mého soudu byly spíše jenom záminkou. Mm-hmm. Samozřejmě, že v řadě otázek se shodneme. Já bych chtěl posluchače upozornit, že těch národních frakcí, ať už jakékoliv těch národních delegací, ať už jakékoliv frakci, které opravdu hlásají vystoupení z Evropské unie, je minimum. Ano. Prostě to provázání v rámci Evropské unie je značné a odchod z Evropské unie by byl spojen s velkými problémy. Na druhé straně setrvání v Evropské unii přinese problémy ještě větší. Takže on existuje takový jednoduchý test, když dáte debilovi, aby si vybral buď to malou čokoládu hned, anebo velkou čokoládu zítra, tak si vybere tu malou hned. Jo. To si vybírá mezi dvěma pozitivy s ohledem teda na plynutí času a případně riziko, že teda se zapomene na ten slib. Tady si vybíráme mezi dvěma zly, mezi menším zlem i hned, anebo větším zlem později. Jo, já jsem to tímhle způsobem ještě nikdy necharakterizoval, ale myslím si, že to je výstižné, protože pokud prostě setrváme v Evropské unii a vše tomu nasvědčuje, že bude pokračovat v té linii, tak jak to známe z poslední doby, tak se dostaneme do obrovských hospodářských a sociálních potíží, ještě větších, než máme nyní. Takže nehledně na to, že hrozí teda zapojení do války v Evropě a tak dále a tak dále. Jsou tady plíživé problémy s relativně pomalou dynamikou, jako je příliv imigrantů, které nám tak jako tak budou chtít vnutit, takže musíme se chovat ne jako ty debilové, ale uvažovat o tom, jestli chceme menší potíže hned anebo větší potíže za pár let. Jo, čili těch delegací lidé ovšem uvažují z hlediska dnešního stavu, neuvažují o budoucnosti, zejména ne příliš skepticky, protože v budoucnosti rádi vidíme všechno v růžových barvách. Takže mají tendenci setrvávat tam, kde jsou. To platí obecně. Může to platit i pro nefungující manželství nebo pro členství v politické straně, která toho člena zklamala. Prostě lidé mají tendenci setrvávat tam, kde jsou a rozhodovat se stereotypně. A navíc jsou málo informováni, aby prostě tušili, kam ten vývoj směřuje. Takže my můžeme pouze dbát na to, aby lidé měli více prostoru pro rozhodování, více informací a mohli se tedy odpovědně rozhodovat o své vlastní budoucnosti. Já bych se teď trošičku podíval na Evropskou komisi, protože ta je tím největším, řekněme, politickým hybatelem na evropské úrovni. Já bych začal takovou zvláštní, řekněme, formou
vyloučení celé jedné frakce, nejedná se tedy o vaší frakci, ale o frakci Patrioti pro Evropu. Totiž to jakási strana jednoty Evropské unie nedávno změnila postup, a to v rozdělování pozic mezi jednotlivé frakce podle výsledků voleb, a to do zástupců tedy do Evropské komise. A oni založili jakýsi kordon sanitér a vyloučili třetí nejsilnější skupinu, právě Patrioti pro Evropu. To znamená, že z této frakce nikdo nebude zastoupen v té Evropské komisi. Já teď nechci o vás, abyste popisoval nějakým způsobem tu frakci jako takovou, protože o tom jsme se teď bavili, ale jak je možné, že si v podstatě může Evropská komise a řekněme její spřátelené frakce v Evropském parlamentu takto měnit pravidla? No, v minulém volebním období předseda Evropského parlamentu pan Sassoli vyhlásil ve své nástupnické řeči kordon sanitér vůči frakci Identita a demokracie. Obsahem toho kordon sanitér bylo, že se ostatní frakce dohodly, nevím, nakolik formálně, nakolik neformálně, ale tu dohodu tedy dodržovali velmi důsledně, že nikdo z frakce Identita a demokracie nebude předsedou žádného výboru, ani místopředsedou, ani předsedou žádné delegace. Aha. Samozřejmě tím méně tedy místopředsedou celého parlamentu. Takže tuto dohodu dodrželi. Je to proti duchu rozdělování podle voličské přízně v tom systému, na který jsme byli zvyklí, ale řekněme si, že i u nás v českém parlamentu existuje kordon sanitér, kdy se všechny ostatní politické strany parlamentní dohodly, že strana SPD prostě nebude mít místo předsedu. A místo toho tedy přidali jednoho místo předsedu hnutí ANO. S tím hnutí ANO souhlasilo. Takže i to je velice podobné, nepoužili termínu kordon sanitér. V současném období se hovoří o kordon sanitér, ale je to obtížnější, protože těch poslanců, kteří stojí víceméně otevřeně v opozici vůči těm hlavním politickým silám v Evropském parlamentu, je podstatně více. Nicméně teda ta snaha tady byla, diskutovalo se o tom a nepodařilo se to tak úplně důsledně provést, takže se stalo, pokud jsem informovan v některých výborech, že byl zvolen někdo z těch proskribovaných frakcí do vedení. Takže prostě tentokrát už ta dohoda nemohla být dodržena. Aha. Jinak jako v zemědělském výboru to dopadlo tak, tam si dohodly ty frakce, které frakci připadají které výbory, s tím, že tedy naší frakci nepřipadá žádný výbor a připadají ty jaksi teoreticky. To znamená, že ten výbor si navrhne svého kandidáta na předsedu a ty ostatní ho budou podporovat. Ale k tomu v některých výborech nedošlo. No a ve výboru zemědělském tedy ten výbor byl jaksi svěřen frakci konzervativců a jako jedinou kandidátkou byla poslankyně Vrecionová, takže
byla zvolena, nikdo nikoho jiného nenavrhoval, protože bylo zřejmé, že by to stejně bylo marné, protože prostě ty strany, které se tak dohodly, měly početní převahu v počtu tedy poslanců v tom výboru. Takže takhle to v současné době funguje. Uvidíme, jak to bude fungovat dál, ale prostě už to není tak snadné, protože těch poslanců, kteří jsou jaksi v opozici vůči hlavnímu proudu, není 20 nebo 30%, ale spíše 40 nebo 45%. A v některých otázkách to bude i většina. A super. Vznikla tam blokační menšina? Blokačních menšin je několik, podle toho, co ty menšiny mohou blokovat. Blokační menšina, takzvaná menší blokační menšina, to je 10% poslanců. Tu jsme měli jako frakce Identita a demokracie, protože jsme měli 73 poslanců. Ale tu jsme ztratili, protože někteří poslanci z té frakce odešli nebo byli vyloučeni. Takže bylo možno zablokovat některé návrhy například. Teď nebudu zabíhat do podrobností. Takže my samozřejmě jako frakce o 25 poslancích blokační menšinu nemáme, ale můžeme se dohodnout s jinou frakcí a vytvořit i blokační menšinu. Tak to jsou, řekněme, trošku pozitivní zprávy. Já mám další velice zajímavý dotaz a tím je volba. Za prvé tedy předsedkyně Evropské komise Ursuly von der Leyen a za druhý toho složení celé té Evropské komise. Já se nejdřív zeptám na von der Leyen. Ona samozřejmě čelí tomu velkému skandálu, kdy si s Bourlou po SMS-kách domlouvala, tuším, něco přes 30 miliard euro to stálo, vakcíny. Věra Jourová jí tehdy v tom mediálně kryla záda, alespoň tak to německý mainstreamový tisk tedy prezentoval. A Ursula von der Leyen byla teďkon odhlasována, že tedy bude na té pozici šéfky Evropské komise pokračovat. Já trošku, abych se vám přiznal, tak neznám vlastně celkově ty postupy té volby, a ať už se jedná o předsedkyni nebo o to složení té celé té komise. Mohl byste tohle to trošičku přiblížit? No tak samozřejmě, že o to předsednictví se může ucházet i někdo jiný, ale pokud ta předpokládaná většina vygeneruje nějaké jméno, abych tak řekl, člověka, kterého budou podporovat, tak odpor je marný, pokud má nadpoloviční většinu zástupců. Paradoxní je, že Ursula von der Leyen v minulém volebním období byla známa především tím, že se jí podařilo údajně rozložit německou armádu. Myslím, ano, že o jiných úspěších jsme ani nevěděli. A byla zvolena jaksi převahu 7 hlasů ze 720. Někdo říká 9 hlasů, ale nevím, jak k tomu číslu dospěli, protože já jsem jaksi byl vylosován mezi těmi, kteří počítali hlasy, tak se snad nemýlím, ale prostě byl to minimální rozdíl a teďka byla zvolena rozdílem více než 30 hlasů, čili dostala víc hlasů než po těch skandálech a zjevné neschopnosti a prosazování zhoubných projektů dostala více hlasů než předtím. Je to pozoruhodné. Řekl bych, že je to šokující a to je právě ten příklad toho, kdyby mě to šokovalo, kdybych tam byl nováček, ale jak říkám, prostě korupce, lež a pokrytectví jsou hlavní hodnoty Evropské unie.
Takže mě to zase až tak nepřekvapuje, ale mělo by to být šokující pro každého člověka, který, jak si to myslí, s bojem dobra a zla vážně, jo? Protože jestliže ona je nikoli bezdůvodně tedy vyšetřována Evropským soudním dvorem a policií, tak si myslím, že už jenom to dlouhodobé vyšetřování, které nevede k cíli a kdy ona teda odmítá prostě předložit ty informace, které má, některé úmyslně zničila, aby nemohla být usvědčena, tak už jenom to by mělo být důvodem, aby se vůbec nemohla ani ucházet, jo, o funkci předsedkyně Evropské komise. No ale tak prostě vidíme, co znamená morálka v Evropské unii. No. Ano. Věra Jourová totiž pro německé deníky, nebo nevím, jestli pro německé, ale Němci to otiskli, tak tehdy odůvodňovala vlastně ten... No, obhajovala Ursulu von der Leyenovou v tom smyslu, že ona nemusí předkládat žádné SMSky nikomu, protože SMSky nepodléhají té povinné archivaci, tam podléhají jenom e-maily a další, ale SMSky ne. A tímto způsobem jí vlastně kryla mediálně záda. Takže to jenom, co si vzpomínám, co psal německý mainstream. Ale já se chci zeptat ještě na jednu věc. Ursula von der Leyen pobývá nebo nepobývá imunity, protože ona, pokud je právoplatně zvolena novou nebo staronovou šéfkou té komise, tak by měla mít imunitu. To znamená, že tady z logiky věci vyplývá, že proti ní nemůže být ani žádné stíhání ne zahájeno, to už bylo, ale v něm pokračováno. Jak to teďkon je? No tak jestliže bylo zahájeno v minulosti a v minulosti byla předsedkyní, tak patrně jaksi žádné imunity nepožívá. Ta imunita se týká poslanců Evropského parlamentu, takže pokud se dopustí trestného činu, tak se hlasuje o jejich vydání ke stíhání. Praxe je taková, že pokud se jedná o politickou záležitost, pro kterou jsou stíháni, například nějaké výroky v médiích, nebo prohlášení někde, tak vydání nejsou. A pokud se jedná o hospodářskou kriminalitu nebo například jízdu v opilosti nebo podobně, tak vydání jsou. Takže já si myslím, že nevím, jak to je, ale myslím si, že prostě úředníci Evropské komise jaksi žádné imunity nepožívají. Ale nejsem právník, ale domnívám se, že to tak je. Dobře. Co můžeme očekávat od této Evropské komise, jakožto Česká republika, a dá se vůbec nějak do budoucna těm jejím rozhodnutím bránit, a nebo to pojede se trvačností v podstatě v takovém tom stylu, jak jste říkal, jak to jelo doposavať? No, já si myslím, že je potřeba se podívat, jak je vlastně Evropská unie postavená. To, že fakticky v čele stojí Evropská komise, to znamená sbor úředníků, kteří jsou ti špičkoví úředníci jmenováni nějakými vládami, s tím, že ovšem nesmějí konat jaksi ve prospěch zemí, ve kterých byli nominováni, tak to není prostě náhoda. Ta Evropská komise je jediná, která může vlastně navrhovat směrnice nebo nařízení. Evropská rada nebo společně tedy s Evropským parlamentem
je mohou zamítat nebo měnit, jak si vracet k přepracování, abych tak řekl, ale sami tedy nic navrhovat nemohou. Nebo přesně řečeno, mohou to navrhovat, ale záleží na komisi, jestli takový návrh akceptuje nebo neakceptuje. Čili ta struktura je taková, jako byla ve středověku, kdy kníže měl sbor úředníků, kteří spravovali jeho majetek a nikdo se mu do toho nemohl plésti. Na úrovni celých států, zpravidla teda do 19. začátku 20. století, tomu bylo tak, že často existovaly parlamenty, které ovšem měly omezenou rozhodovací pravomoc. Takže v podstatě jsme na podobné úrovni v Evropské unii. To znamená, že rozhoduje v podstatě sbor úředníků a nějací volení představitelé nebo poslanci mohou ty návrhy jaksi korigovat, ale nemohou je schválit korigované, prostě vrací Evropské komisi. Jo, protože když je tedy schválí v pozměněné formě, tak ještě záleží na tom, jak dopadne trialog s Evropskou komisí a Evropskou radou, jestli dospěje k nějaké dohodě nebo nedospěje, a na základě toho teprve se dospěje tedy k tomu konečnému návrhu nařízení nebo směrnice. Čili ta struktura je méně demokratická než struktura rozhodování a struktura moci v jednotlivých členských státech. Jo, spíš se vracíme někam do minulosti. A není to náhoda, protože v podstatě na vrcholu moci jsou nadnárodní korporace. Ono tomu tak bylo už před 100 lety, ale ta jejich moc byla menší než je dnes. Ten jaksi podíl jejich hospodářské síly byl prostě menší než je dnes. Dnes prostě ten podíl toho, co vlastní, co mohou ovládat a jaké tlaky mohou vyvolávat, je mnohem větší, než byl před těmi 100 lety. Ale i tehdy o tom, jestli bude válka, vlastně rozhodovali svým zákulisním jednáním korporace prostřednictvím politiků a prostřednictvím nátlakových skupin. Jo, takže jestli si car nebo císař přáli válku, nebylo tak důležité prostě proto, že k té válce bylo možno dospět celou řadou jaksi politických tahů, které byly za hranicí rozhodování těch mocnářů. No a dneska je tomu tak v daleko větší míře, takže v podstatě síla těch volených politiků je nesrovnatelně menší v těch takzvaných demokratických zemích, než tomu bylo před nějakými 50 lety. Pane doktore, já mám ještě jeden zásadní dotaz. Je to pár měsíců dozadu a myslím, že to byl právě pan poslanec Uhrík, který, díky tomu jsem se to dozvěděl, který zveřejnil video, ve kterém hovořil o tom, že Evropský parlament se usnesl většinou na transformaci Evropské unie na Evropskou federaci. A ono není tajemstvím, že například němečtí sociální demokraté tak prostřednictvím Martina Schulze, který už myslím v Europarlamentu ale není, tak jejich vize je taková, že do roku 2000 nebo v roce 2025 vlastně z té Evropské unie udělají nebo vytvoří superstát. Jak daleko jsme vlastně k tomuhle tomu uskutečnění? A nebo jak reálná je tahle ta hrozba?
No tak ta snaha tady je a ta snaha v minulém volebním období se ukázala při hlasování, že je většinová. To znamená, aby se tedy Evropská unie změnila v jakýsi superstát, který bude reprezentován jednou osobou, bude mít svého skutečného, nebo bude mít skutečnou vládu složenou z ministrů. Prostě ty jednotlivé členské státy budou naprosto na vedlejší koleji, asi tak jako je tomu s kraji nebo spolkovými republikami v Německu. A to se týká i společné armády, společné zahraniční politiky, společných daní a podobně. Čili těch návrhů v té takzvané zprávě byla celá řada a v podstatě skoro všechny byly schváleny, jaksi na cestě k tomu, k té takzvané federaci. Pod tím návrhem byly podepsáni zástupci všech frakcí, včetně frakce levice, včetně frakce konzervativců, mimo tedy frakci Identita a demokracie. A byli to všichni Němci, kromě jednoho Belgičana. Takže vzhledem k tomu, že to neprošlo příliš velkou většinou a vzhledem k tomu, že se přeci jen změnily poměry, tak si myslím, že to bude obtížnější skutečně prosadit. Samozřejmě by to znamenalo změnu dokumentů, na základě kterých je Evropská unie vlastně Evropskou unií, protože se jedná o mezinárodní organizaci založenou smlouvami. Čili ty smlouvy by se musely změnit, aby se mohla změnit i struktura Evropské unie. Jo? Čili není to tak, že si to odhlasuje Evropský parlament. Jo? Ten to může jenom navrhovat a v podstatě tady byla testována vůle, jestli je většinová vůle v Evropském parlamentu pro takové změny. Ale to neznamená, že k ním dojde notabene tedy v příštím roce. Jo? To si myslím, že možné není. Takže uvidíme. To nebezpečí tady je, znamenalo by to ještě větší marginalizaci našeho státu a politického národa, čímž myslím občany České republiky. Ano, ano. Tak já vám moc krát děkuju tady za tu odpověď, protože skutečně někteří lidé tomuhle tomu nechtějí věřit, ale ty plány jsou tedy, tak jak říkáte, jasné. Já bych tomu ještě dodal, že ty plány jsou od samého začátku. Aha. To není tak, že Evropská unie na začátku byla jaksi skvělá a zabývala se pouze hospodářskou spoluprací a teď se zabývá jaksi politickými otázkami, které nepříslušejí a podobně a nabývá jaksi perverzního tvaru. Evropská unie tak byla od samého začátku a její zakladatelé měli tuto vůli vytvořit onu federaci se zánikem států. To je naprosto jednoznačné. Jo, čili je naivní říkat, že to společenství uhlí a oceli bylo krásné a pak se to nějak zkazilo. Ono to bylo zkažené od počátku, jenom prostě jak si ten záměr byl dávkován jaksi opatrně a malými kroky salámovou metodou. Dobře. Pane doktore, první hodina našeho povídání se chýlí ke konci. Já bych vám pro tuto chvíli mockrát poděkoval. Dáme si 15-minutovou hudební přestávku, po které dostanou prostor naši posluchači. Můžete posílat na telefonní číslo 734 807 379 dále vaše SMS dotazy. No a za čtvrt hodiny se budeme těšit s panem doktorem i na vaše dotazy telefonické. Takže jdeme na přestávku. Pane doktore, vy se mi prosím vás neodpojujte ze Skypeu, za 15 minut se vám opět ozvu. Ano. Tak. Vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Já vás opět vítám u dnešního
povídání s milým hostem, panem doktorem Ivanem Davidem. Pane doktore, dobrý večer, vítejte ještě jednou ve vysílání. Dobrý večer vám, Iva, a posluchačům. Tak já jenom zopakuju na úvod této druhé části vysílání telefonní číslo do studia 734 807 379. Tak, máme tady už několik dotazů od posluchačů, tak aby se dostalo na všechny, pane doktore, jestli nechcete doplnit něco z té první části, tak já bych sem přišel rovnou k SMS-kám. Já myslím, že můžeme přejít k SMS-kám. Dobře, takže otvírám první zprávu. A pánové, výtečný pořad. Otázka zní, pluku Azov nebylo umožněno vystoupit v mnoha městech. U nás jejich agitace uspěla či ne? A jak hodnotíte neuvěřitelně neurvalou pirátku Gregorovou, jež se i k panu Davidovi chovala neuvěřitelně arogantně a pana Dostála nazvala ruskou špínou? Díky, Vašek, jež drží pěsti panu Kapalovi. Tak, pane Davide, to je otázka přímo na vás. No, já bych se připojil k tomu držení pěstí panu Kapalovi, aby to s ním dopadlo co možná nejlépe s jeho vážným onemocněním. A pokud se jedná o chování paní Gregorové, no tak já si myslím, že každý má příležitost předvést sám sebe, znemožnit se nebo se naopak stát sympatickým, takže ona je pravděpodobně sympatická těm, kteří dali preferenční hlasy. Jak to vidí ostatní, to může být úplně něco jiného. Pokud se jedná o pluk Azov, tak pokud vím, tak změnil místo svého vystoupení, které má být, mýlím-li se, nebo mělo být dnes. Bylo, dnes vlastně. Ano, bylo. Takže já si myslím, že to hovoří samo za sebe, že v řadě zemí to vystoupení bylo, nechci říct, zakázáno, ale neumožněno. V České republice zdá se to těm představitelům, kteří by na to mohli mít vliv, nevadí. Podobně je to ve Vilniusu, ale víme, že ty pobaltské republiky jsou v tomto ohledu specifické, že tam ty nacistické tradice jsou daleko živější, což tedy není případ České republiky. Naši představitelé se k ním teprve nově hlásí. Pane doktore, já doplňující otázku k tomu. Evropská komise nechávala zasílat ty různé šílené balíky takzvané pomoci na Ukrajinu. Já to teď spojím s vlastně s obrovskou půjčkou, myslím, že to bylo 700 miliard eur na takzvanou postcovidovou pomoc. Víte, my se tady bavíme teď o astronomických částkách, vlastně za které my ručíme. Moje otázka zní, jak je možné, že v té takzvané postcovidové pomoci, že tam vlastně porušila svoje pravidla a právo ta Evropská komise nebo Evropská unie naprosto bezkurpulentně a prošlo jí to. A jak je možný, že se tady rozhoduje za nás o tak strašných penězích, které samozřejmě budeme muset jednou zaplatit? No tak ty peníze si půjčuje, abych tak řekl, Evropská komise u komerčních bank údajně za výhodných podmínek a čím větší částky si prý půjčuje, tím jsou podmínky výhodnější. Předpokládá se, že tyto půjčky mají být spláceny až do roku 2000.
58 podle novějších informací ještě déle, to znamená, že zatíží nejméně ještě dvě generace. Já bych řekl, že to jenom svědčí o tom, co jsem řekl, že Evropská unie se jaksi nevyvíjí do krásy, ale spíše je stále zřetelnější hrozbou pro občany žijící v zemích Evropské unie. Dobře. Pojďme tedy na další dotaz. Zdravím vás oba. Ne, pardon, ono tady jich je víc. Dobrý večer, pane poslanče. Jaký je váš názor na energetickou politiku Evropské unie? Děkuji za super pořad. Petra Vilímková. No tak ono se může zdát, že ten Green Deal je jakýsi omyl, že to je prostě krok správným směrem, nahodilý. Já jsem přesvědčen, že byl iniciován hlavně těmi, kterým prospívá, kterým tedy prospívá to, že neprospívá Evropa, takzvaná Evropa, to znamená i západní část sdružena v Evropské unii, kterou to zcela jednoznačně poškozuje, aniž by to prospělo životnímu prostředí. Takže ta energetická politika je součástí tohoto balíčku změn s tím, že mají být upřednostňovány energetické zdroje, které údajně přírodě neškodí, přitom se argumentuje demagogicky, jednak v tom smyslu, že člověk je hlavní příčinou klimatických změn, činnost člověka, což je neobhajitelné už jenom z toho pohledu, že i historicky, ale především prehistoricky docházelo k obrovským výkyvům klimatu a také obsahu kysličníku uhličitého. V druhohorách bylo až 3% kysličníku uhličitého, dneska jsou to 3/7, nebo 4/7, 0,38. Takže to umožnilo tehdy, že tady rostly ty obrovské plavuně, přesličky a mohli tady žít jaksi bíložravci obrovských rozměrů. Dneska je ten obsah kysličníku uhličitého skromnější. Kysličník uhličitý je samozřejmě naprosto zásadní pro fotosyntézu a tím existenci zelených rostlin, bez nichž by nežili ani živočichové, včetně člověka. To, že dochází ke klimatickým změnám, má celou řadu příčin. Kysličník uhličitý hraje podle těch odborníků, jejichž argumentace se mi zdá být věrohodná, víceméně podružnou roli. Takže představa, že my tady v Evropské unii tím, že nebudeme spalovat uhlí, zachráníme planetu, je naprosto iluzorní, protože Evropská unie má 0,8% plochy planety Země a podílí se asi 7 nebo 8% na lidské produkci kysličníku uhličitého. Takže i když my si zničíme jaksi nesmyslnou energetickou politikou hospodářství a následně sociální situaci, no tak to nemůže změnit jaksi celkové trendy ve světě. Víme, že například v Číně dochází k budování nových tepelných elektráren velkým tempem, protože roste poptávka po elektrické energii, totéž v Indii a v řadě dalších zemí. Takže celková bilance za poslední desetiletí byla plus 17% jaksi zdrojů kysličníku uhličitého. No a ta snaha prostě vyhnout se uhlí, vyhnout se naftě je poněkud nesmyslná. Ono se zdá, že ta elektrická energie je čistý zdroj, ale
automobil, který jezdí na baterii, má někde svůj výfuk, a to v Ano. komíně některé elektrárny, a i ty zdroje, takzvané čisté, mezi něž naštěstí nakonec patří i atomová energie, tak se podílí na znečištění, protože prostě instalace těch zařízení je energeticky nákladná. Demagogicky se tvrdí, že vlastně energie z větru je zadarmo, ale to za předpokladu, že se do těch nákladů nezahrnuje jaksi výstavba těch zdrojů a jejich jaksi následná nutná údržba a likvidace. Ano. Takže prostě ta energetická politika je naprosto scestná a povede k velmi zhoubným důsledkům. To, co mě překvapilo, bylo slabý odpor vůči Green Dealu. To je, myslím, to, co mě za těch 5 let překvapilo nejvíce, že i ti poslanci, kteří myslí jaksi horní polovinou těla, tak jak si hlasují pro věci, o kterých musí vědět, že jsou zhoubné, prostě proto, že se bojí nepříznivé odezvy médií zmanipulovaných občanů. Pane doktore, doplňující dotaz k tomu mám. Není žádným tajemstvím, že, a já jsem to tu říkal již několikrát, ale jsem rád právě, protože vás dneska mám tady ve vysílání, tak se na to zeptám přímo vás, že německé ministerstvo hospodářství ovládá s pomocí svých neziskových organizací právě BlackRock. Jednalo se o tom i v Bundestagu. Můžu zmínit neziskovku Agora Energiewende AG a další. Vedou to tam náměstci jako pan Greichen a podobně. Habeck, ministr průmyslu a životního prostředí, vůbec údajně netušil, že celý to povypínání těch kvalitních, moderních, jaderných německých elektráren tak je postaveno vlastně na falešných tvrzeních a podkladech, které mu byly údajně tedy předány. Dá se předpokládat, nebo víte něco o tom, že by právě tyhle ty vlivné organizace, jako je BlackRock, Vanguard a další, měly tu moc nad tou Evropskou komisí a v podstatě z pozadí tam tahali za nitky? No, o tom jsem vlastně už hovořil. Já jsem říkal, že faktickým vládcem jsou nadnárodní korporace. Ty dvě, které jste zmínil, patří k těm nejvýznamnějším vůbec z hlediska tedy objemu vlastnictví a tedy jaksi ovládaného prostoru hospodářství. Takže tomu se nelze divit a jim tento vývoj zřejmě vyhovuje. V Evropské unii je neustále skloňováno, že Spojené státy jsou jaksi klíčovým partnerem Evropské unie a že je potřeba stále posilovat transatlantickou spolupráci. No ale jsou to Spojené státy, které jaksi svojí politikou vedly jaksi k například vyhlášením sankcí proti Rusku, to znamená, to jsou sankce proti levným energetickým zdrojům v podstatě, ano, které poškozují Evropu a Spojené státy na tom bohatnou tím, že dodávají například zkapalněný plyn, který jeho těžba by byla neefektivní, pokud by ceny byly nižší. To znamená, že oni usilovali o sníženou dostupnost energetických zdrojů, aby jejich zkapalněný plyn byl jaksi nenahraditelným energetickým zdrojem pro státy Evropské unie. Takže někdo z toho prostě prospěch má, a řediteli té zhouby jsou nadnárodní korporace
prostřednictvím jimi placených neziskových organizací. Čili toto odhalení to jenom potvrzuje a je docela možné, že v čele stojí ministr pan Habeck, který není dostatečně kompetentní, aby dovedl odhadnout, kdo za jakým rozhodnutím vlastně stojí. Tak on je ze strany zelených a předtím psal pohádkové knížky pro děti, takže ono i tohle to může o lecčem vypovídat. Já myslím, že to je ideální kvalifikace pro ministra hospodářství země, která má být hospodářsky zlikvidována. Ano, ano, já s váma v tomto naprosto souhlasím. Ještě mám jeden dotaz, než se dostanu tady k další SMSce. Mě by strašně zajímalo, jaké teď panují nálady, ať už na úrovni Evropské komise, anebo na úrovni Evropského parlamentu, co se týče listopadových prezidentských voleb v USA, protože vy jste tu teďkon zmínil, že samozřejmě USA, a není to tajemstvím, tak mají naprosto zásadní vliv na Evropskou unii. Jaký jsou teďko nálady a dá se potom očekávat, pokud by byl zvolen Trump, což je velký otazník, pokud by byl ale zvolen Trump, jestli by mohlo dojít k politické změně i na té evropské úrovni u nás? Já si myslím, že ten předpoklad, že by to vedlo k zásadním změnám, je trochu přehnaný. Nepochybně je relevantní pro Evropu a dokonce bych řekl dosti zásadní, kdo bude zvolen prezidentem ve Spojených státech, ale i prezident Spojených států není, jak se říká, nejmocnější muž planety, ale je to člověk, který je vlastně figurkou řízenou těmi, kdo financují jeho kampaň, což jsou zase ty korporace. A ty dokáží samozřejmě na ně jaksi vyvinout tlak a pokud by neposlouchal, tak pořád ještě existuje příležitost ho zastřelit nebo se ho zbavit jiným způsobem, například prostřednictvím nějakých vykonstruovaných soudních procesů. Takže jako uvidíme, já s váma souhlasím, že to, co slyšíme, jakože je téměř jistotou, že bude zvolen Trump, já o tom mám docela velké pochybnosti, protože existují prostě způsoby, jak zlepšit vyhlídky jeho protikandidátů na zvolení, například nějakými falešnými zprávami o Trumpovi nebo tím, že protikandidátka bude mít tak podstatně větší budget na svoji kampaň, že se jí prostě podaří jaksi mediálně. To všechno jsou korupční tlaky, jo? To není nic jiného. Tady prostor pro demokracii je malý, protože sice občané rozhodují, ale na základě dezinformací, které jsou jim poskytovány. Přesně. Takže uvidíme. A myslím si, že je dost pravděpodobné, že Trump nebude zvolen, protože těm korporacím vyhovuje mnohem méně a představuje větší riziko, že je bude jaksi méně poslouchat, než někdo, kdo je k tomu jaksi více způsobilý, právě proto, že má nějakou velice dobrou kvalifikaci, například psaní pohádek. Ano. Já s váma opět v tomto naprosto souhlasím. Tak, jdeme na další zprávu, na další dotaz. Hezký večer, dotaz na pana Davida. Když jsem jako matka dvou dospívajících sledovala ceremoniál na olympiádě, chtělo se mi zvracet z té zvrácenosti. Jste lékař s odborností psychiatrie a máte za sebou mnoho vynikajících počinů. Když vynechám propagandu, jak se na ceremoniál díváte jako lékař a především jako otec? Díky moc a fandím jak rádiu, tak práci pana Davida. Jste super. No a děkuji za příznivé hodnocení. Já se přiznám, že jsem
že jsem jaksi nesledoval ceremoniál zahájení olympijských her, takže znám jenom některé úseky, které jsem viděl na Twitteru, nebo teď se to jmenuje X, nebo jsem je viděl někde jinde. A samozřejmě, že se jedná o různé satanistické symboly, aktivity. Je to prostě ukázka úpadku západní Evropy. Mě nepřekvapuje, že něco takového někdo je schopen předvést, ale když si připomeneme díla Davida Černého a jiných podobných umělců, tak je to záležitost, která ani u nás není tak úplně neznámá. Takže já jsem přesvědčen o tom, že to byla záměrná provokace a že má být prostě lidem ukázáno, kudy má jít vývoj, některým to vyhovuje. Já si myslím, že bychom měli vyznávat tradiční hodnoty, myslím ty pozitivní, protože existují i negativní tradiční hodnoty a toto k ním rozhodně nepatří. Takže ten západ se blíží úpadku, já mám pocit, že lidé si to nedostatečně uvědomují a když pozorují poslance v Evropském parlamentu z těch západních zemí, tak oni se pořád domnívají, že jsou vzorem pro celý svět a všichni je respektují a oni mají právo kohokoliv jak si kritizovat a jak se říká mistrovat, co má nebo nemá dělat a že by všichni měli naslouchat nápadům představitelů západní Evropy, ale já si myslím, že svět už je někde jinde a ta autorita západní Evropy prostě poklesla, protože toto je důsledkem vývoje, toto není jaksi příčinou, čili myslím si, že bychom se měli jaksi vyhnout tomu osudu, který čeká západní Evropu a měli bychom se přimknout jaksi k tradičním hodnotám a jaksi k vývojovým tendencím té části světa, která se ubírá podle mého soudu zdravějším směrem. Dobře. Máme tady ještě jednu SMS-ku od pana posluchače Vaška, který měl ten dotaz týkající se Azovu. Píše, ještě poprosím o další odpovědi. Jak je možné, že byla opět zvolena Lejnová, i když jde za ní vyšetřování? A druhý dotaz, pan Síkela má být komisařem za trest či za svou v uvozovkách záslužnou práci v devastaci našeho průmyslu. Díky, posluchač Vašek V. No tak o Lejnové jsem už hovořil, tak bylo by to šokující, kdyby to nebylo jaksi snadno srozumitelné v kontextu toho, co se děje v Evropské unii. Pokud se jedná o pana ministra Síkalu, tak toho těžko označit za úspěšného. Právě naopak a některé jeho výroky, například ten krásný výrok, že pokud bychom měli nedostatek energetických zdrojů, takže Německo omezí svůj průmysl, aby nám tedy poskytlo svoji jaksi energii, tak v současné době to omezení ze strany Německa svědčí o pravém opaku. Ano. Čili on ukazuje jaksi naprostou nekompetenci v tom rezortu, který má řídit a to je zřejmě kvalifikační předpoklad pro to, aby se stal komisařem. No pokud by ovšem byl z těch navrhovaných kandidátů komisařem pan Kolaja, který je tedy zelený fanatik, nebo paní Nerudová, to by zase mohla být docela aspoň legrace, tak by to zřejmě z věcného hlediska nedopadlo o nic lépe. Ale podstatné je, že ten komisař navržený členským státem
nesmí konat ve prospěch státu, který ho navrhuje. Jo. V praxi v některých případech došlo k tomu, že ten komisař jednal ve prospěch státu, například italský komisař v oblasti dopravy, který zastupuje, ale jaksi v těch regulích je, že konat nesmí, že musí konat ve prospěch celé Evropské unie. Kdo je to ta Evropská unie? To jsme si řekli, to jsou ty nadnárodní korporace a občané, kteří trpí politikou Evropské unie. Tak, jdeme na další dotaz. Pěkný večer a krásné letní dny. Pane Chytro, dneska jste s panem Davidem opět posunuli laťku výše. Nicméně se bych rád zeptal pana poslance, zda si stojí za svými názory z dubna 2024 v pořadu CNN Prima, kdy se na něj obořil pan Vondra, který nazval slova pana Davida keci. Mají tito lidé jako pan Vondra ještě v politice místo? Děkuji za odpověď. P. Svoboda. No tak pan Vondra nepochybně místo má, protože ho občané zvolili, dostal také preferenční hlasy a zastupuje největší politickou stranu z pěti koalice, takže v tomto smyslu místo má. To, že moje výroky nazval keci, mě nějak nepřekvapuje, protože on není schopen se s nimi věcně vyrovnat. Pokud se dobře pamatuji, tak jsem tehdy hovořil o tom, že situace v pásmu Gazy se vyvine směrem ke genocidě Palestinců a to se také děje. Já jsem nedávno byl v Českém rozhlasu Plus, kdy pan redaktor Bumba se mě ptal, jestli proto, že tam dochází ke genocidě, mám nějaký důkaz. Tak já myslím, že to svědčí o tom, jakým způsobem komunikuje informace Český rozhlas Plus, protože to, že tam dochází ke genocidě, je jaksi všeobecně známo a je to dobře zdokumentováno po celém světě, jak si proti té genocidě dochází k protestům, a to nejenom ze strany Palestinců, kteří žijí v diaspoře po celém světě. Já jsem to už tady taky, myslím, říkal, ale zejména na síti X, já jsem viděl opravdu hrůzný videa, kdy v tom pásmu Gazy tedy opravdu byly ty záběry úplně strašný. Hlavně nejhorší je dívat se na ty zmasakrované děti. Takže já tenhle ten konflikt považuji za vůbec snad jeden z nejhorších, co jsem ve svém životě takhle, kdy jako zprostředkovaně měl možnost sledovat, a je to opravdu hrůza. Já doufám, že to velice brzy skončí. Mně totiž to už ani tak nezajímá, kdo je tam v právu nebo neprávu. Já už se nechci dívat prostě tady na tyhle ty záběry, které jsou zveřejňované každý den. Víte, pane Davide, co říkáte na to, že v podstatě dneska my žijeme v době, že jo, těch komunikačních technologií. Každý snad má dneska už nějaký chytrý mobilní telefon, může si ty zprávy nebo ty informace vlastně získat velice snadno. Co říkáte na to, že stále převažuje ta většina lidí, kteří v podstatě třeba to i vidí, třeba si to i najdou, ale strkají neustále hlavu do písku. Vždyť dneska mají takové možnosti, jaké tady v minulosti nikdy neměli. No tak samozřejmě každý člověk se zabývá především svými zájmy. Pro někoho ty zájmy končí
možností získat potravu, někdo chce kvalitní potravu, někdo chce k tomu kvalitní bydlení a někdo se zajímá o jaksi obecnější otázky vývoje společnosti, protože si uvědomuje, že vývoj společnosti se ho dotýká a nepochybně se ho dotkne v budoucnosti. Já si myslím, že to vždycky byla jenom menšina lidí, kteří se jaksi zajímali o to, kam směřuje společnost. Můžeme říkat, že to je škoda a já mám pocit, že ta informovanost lidí se záměrně omezuje. Souvisí to taky s tím, že sdělovací prostředky má nyní v moci daleko užší skupina osob, než tomu bylo v minulosti. Před několika málo desítkami let každá politická strana v demokratických zemích měla svoje noviny. Jako to už dneska neplatí, takže ten mainstream, který je daleko nejvlivnější, je ovládán zase nějakou skupinou korporací, které prostě rozhodují o tom, o čem se tam bude psát. A ti novináři o tom ani nemusí vědět. Prostě je tam dosazený nějaký šéfredaktor, který dostává pokyny a je kritizován podle toho, co se píše a je mu naznačováno, jakým směrem by se mělo to sdělovací prostředek orientovat a podle toho píše. Čili občané se rozhodují podle informací, které dostávají a těch informací dostávají pramálo. Když si poslechneme zprávy Českého rozhlasu nebo České televize, tak to, co hýbe světem, se nedozvíte. Tam se dozvíte, že záložník XY v druhořadém klubu přešel do jiného klubu, případně, že má poraněný kotník, jo, to je téměř nejdůležitější zpráva, ale o tom, co se děje třeba objektivně na bojišti na Ukrajině, se dozvídáme naprosté minimum, a to ještě z jednostranných zdrojů. Jo, dozvídáme se velmi málo to, co hýbe světem v těch nejdůležitějších zemích světa, a to, co je nabízeno lidem, jsou naprosto nepodstatné informace a ještě ve zkreslené formě. No tak podle čeho se mají lidé orientovat? A lidé, kteří to nesledují, protože na to objektivně nemají čas, no tak se potom rozhodují podle nějakých útržkovitých zkreslených informací a nemůžeme se divit, že se rozhodují špatně a vlastně ve svůj neprospěch. Mně v této souvislosti napadla další otázka. Evropská komise samozřejmě, a to prostřednictvím přímo Věry Jourové, tedy těsně před volbami, vyhrožovali Elonu Muskovi, že mu na půdě Evropské unie vlastně zakážou fungování té jeho sítě X, tedy bývalého Twitteru. On se samozřejmě okamžitě ohradil tím, že pokud to tak učiní, tak bude podávat žaloby a bude to hodně drahý. Jak teď, protože je to jedna z priorit Evropské komise, ta cenzura, to je prostě bez pochyby. Jaký plány má teď dál Evropská komise? No tak Evropská komise samozřejmě ví, že jaksi nečiní občanům dobře a nepřeje si, aby se občané o tom dozvěděli. Oni se o tom dozvědí jenom prostřednictvím své bezprostřední osobní zkušenosti. Prostě nemohou přehlédnout, že se zdražily energie a podobně, ale že to má nějakou souvislost s naprosto chybným rozhodováním Evropské komise v Evropské unii, Evropskou radou a parlamentem, to se občané nedozvědí. A jde o to, aby se to nedozvěděli ani nadále. To znamená, že všichni, kteří by chtěli takové informace šířit, tak jim má být v tom zabráněno. Je to logické, protože
Jinak by se tyto struktury neudržely u moci, čili jim nezbývá, než prostě sáhnout k cenzuře, tak jak to činili všechny režimy v minulosti, které měly důvod se obávat o svoji budoucnost za předpokladu, že by se občané prostě dozvěděli pravdu. Takže oni to dělat musí, oni jsou k tomu dohnáni vlastně vlastní politikou, která vede k zhoršování situace evropských občanů. Dobře, pojďme na další SMSku. Zdravím, otázka pro vás oba. Domníváte se, že Evropská unie chce rozpoutat válku či otevřený konflikt s Ruskou federací, anebo se jedná jen o strašení či politické zvratky? Mám vás oba ráda. My si v rodině myslíme, že válka bude. Posluchačka Marika Giňová. No, já jsem o tom hovořil s lidmi, kteří mají větší přehled a rozhled než já, s politology a podobně, politiky zkušenými nebudu jmenovat, a ty tvrdili, že válka nebude. Já bych si tím nebyl tak jist, ta obava ve mně jaksi hlodala už v minulosti. Mám za to, že jaksi o to, aby byla válka, je docela zájem. Ostatně ten konflikt na Ukrajině byl zcela jednoznačně úmyslně vyprovokován, jaksi ve snaze dosáhnout poškození Ruska, případně v naději, že to povede k oslabení centrální moci. Výsledek je opačný, že prostě ta válka v Rusku vedla jaksi k posílení centrální moci a prostě Rusko se i z těch sankcí vyhrabalo a vyhrabává celkem dobře. Neříkám, že ho to nepostihuje, ale daleko více to postihuje Evropskou unii. Jestli jsou takové síly v Evropské unii, které jaksi mají zájem rozpoutat válku, a jsou to některé síly, zejména v Polsku a překvapivě v pobaltských republikách, kde tedy nechápu, co by tím mohli získat, kromě teda ztráty samostatnosti. Nerozumím tomu, domnívám se, že všichni tedy přistupují na to, že budou více zbrojit, že budou více nakupovat americké zbraně, protože prostě ten americký militaristický systém, který potřebuje stálé války, tak je velmi vlivný, ale že by se někdo hrnul do války, to nevidím, ale to neznamená, že nenastane. Co nás dělí od války? No, dělí nás nějaká významná provokace, může to být i nějaká nešťastná náhoda. Víme, že když dopadla ta raketa za hranice Polska, tak paní Černochová okamžitě věděla, že to je ruský útok. Aha. Pak se ukázalo, že to byla ukrajinská raketa, která možná tam dopadla zcela úmyslně a nikoli náhodou. Nechci zabíhat do podrobností, nejsem vojenský expert, ale od těch expertů jsme se dozvěděli, že by k tomu nemělo dojít, protože ta raketa by měla sama sebe zlikvidovat, pokud jaksi letí nenáležitým směrem a minula cíl. Takže pokud by prostě to, takové věci mohou sloužit jako záminka k rozpoutání války, něco podobného, jako byla umělá záminka při přepadení rozhlasové stanice před útokem na Polsko v druhé světové válce, nebo jaksi atentát na akci vévodu Ferdinanda. Prostě hledá se nějaká záminka a ta může skutečně vést k rozpoutání války. My nejsme schopni se války účastnit jako stát, protože nemáme armádu a nemáme ani
vycvičené záložáky, prostě jako nejsme schopni, ale mohli bychom se stát cílem protiútoku jenom proto, že na našem území budou rozmístěny zbraňové systémy, které mohou být nebezpečné, nebo že u nás existuje systém, který je schopen prostě monitorovat pohyby a vzdušné cíle, tak to může prostě vést k útoku. Těch cílů je celá řada. Samozřejmě pan plukovník ve výslužbě Štefec je schopen o tom hovořit velmi podrobně a kvalifikovaně, ale já si vůbec nejsem jist, že jaksi k válce nedojde. Otázka je, jak se bude dál vyvíjet ten konflikt na Ukrajině. Říká se, že neexistuje vojenské řešení, no tak po nějakých vojenských akcích nakonec vždycky musí dojít k nějaké dohodě podle toho, jaká nerovnováha nastane a v čí neprospěch ten mír jaksi bude ustaven. Takže uvidíme. Nejsem úplně klidný, pokud se jedná o ohrožení občanů České republiky. Dobře, já tady k tomu mám takovou, vy jste v podstatě už na tu otázku odpověděl, ale já ji přečtu. Dobrý večer, přeji brzké uzdravení panu Kapalovi. Od začátku války na Ukrajině tvrdím, že je to o dobytí Evropy Amerikou. Rusko se dobít nedaří, ale Evropu už dobili zatím ekonomicky. Teď jen zbývá nás poslat bojovat proti Rusku a bude hotovo. Doufám, že se jim to nepodaří. Zdraví posluchačka Dorka. Takže to je poslední SMS, kterou my jsme dneska dostali. Pane doktore, nám se blíží konec vysílání. Mně se to povídání s váma hrozně líbilo. Mně napadaly pořád nový a nový dotazy, takže já doufám, nebo bych si přál, že bychom zase za nějaký čas společně vysílání udělali znovu na aktuální témata. A já vám chci ještě jednou moc poděkovat za to, že jste přijal dnešní pozvání. Já vám děkuju za pozvání a samozřejmě pokládám za svoji povinnost se rozdělit s těmi informacemi, které mám, a doufám, že i ten způsob, jak ty informace zpracovávám, může být pro někoho přínosný. Děkuju. Také. Já vám taky moc krát děkuju. Pane doktore, já se s vámi loučím a přeji vám pěknou dobrou noc. Děkuju. A vážení a milí posluchači, s vámi se budu těšit opět naslyšenou ve středu, pardon, ne ve středu, zítra, tak já jsem to úplně pomotal, zítra s dalším vzácným hostem a tím je pan docent Radim Valenčík, kde se ho budu ptát, kdy spadne na nás finanční klec. Takže já se s vámi loučím, přeji vám pěkný zbytek večera a příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia.